Tento pořad vám přináší herní kupóny. Ověřený online prodejce kupónů pro Steam, Xbox, PlayStation a PaySafeCard. Rychle, výhodně a třeba mobilem. Dámy a pánové, dovolte mi vás přivítat u Steam souhrnu. Skvělé letní slevy nám bohužel skončily, ale Steam nepolevuje a aspoň pomalu servíruje další. Pojďme se tedy podívat na tituly, které by vás měly zaujmout. Začneme s novým DLC do české hry Kingdom Come Deliverance. V prvním přídavku do tohoto skvělého RPG budete moci stavit vesnice a osady, které budete následně zdokonalovat. Budete zajišťovat dostatek stavebního materiálu a vyhovovat požadavkům od vesničanů. DLC si můžete zakoupit za 10 euro v přepočtu 260 korun. V remasterovaném Red Faction Guerrilla se podíváte na daleký Mars. Ve hře můžete využívat destrukce pro svůj taktický postup. Například zničením auta odlákáte strážné a vy se pak snáze dostanete ke svému cíli. V nové edici jsou upravené stíny, světla a dokonce je zde podpora 4K. Hru si můžete zakoupit za 10 euro nebo 260 korun a dostanete jak remaster, tak i originální hru. A nyní je čas na slevy. Indie hra Papers, Please vás posadí do role úředníka, kde budete kontrolovat doklady lidí žádajícího azyl ve skvělé Arstosce. Budete muset zkoumat každou drobnost, protože lidé mají s doklady neustále problémy. Neplatný doklad, odlišné jméno, nesouhlasící fotografie a tak to bychom mohli pokračovat dále. Mějte oči na stopkách, jinak budete platit obrovské pokuty. Hra je dostupná za 4,5 eura v přepočtu 120 korun. Lucius je chlapec, kterému se v 6 letech tak trochu změnil život. Získal od samotného ďábla nadpřirozené schopnosti a zde začíná hororový zážitek celé hry. Hra stojí pouze 1 euro, takže pokud máte trochu volného času, určitě hru vyzkoušejte. Cena je v přepočtu 25 korun. Šílená sci-fi střílečka Bulletstorm má pro vás připravenou neuvěřitelnou akci. Exploze, speciální kombo útoky a hromada nepřátel, kam se jen podíváte. Nakopněte vaše protivníky tvrdě do obličeje a ukažte jim, kdo je zde pánem. Hru si užijete v singleplayeru, ale také v co-op challengech, kde se vysmějete kamarádům. Hru zakoupíte ve full clip edici, kde jsou všechna DLC za cenu 9,25 euro, což je v přepočtu 240 korun. V novinkách jsem vám doporučoval remasterovaný Red Faction. Ve slevě se také nachází kompletní balíček se všemi vydanými díly. Pokud hledáte akční tituly, které by vás na další dobu zabavily, dejte této akci šanci. Nachází se zde i výše zmiňovaný Guerrilla díl. Cena je necelých 20 euro v přepočtu 520 korun. O Rocket League jsme se bavili v prvním díle této série. Opět je za cenu 10 euro, tedy 260 korun. To hlavní, co vám chci sdělit, je, že bude po celý víkend dostupný zdarma. Vezměte kamarády a užívejte si, dokud to jenom jde. Více kvalitních titulů se ve slevě bohužel nenachází. Proto dohrajte vše, co jste si během slev nakoupili a do příštího týdne si znovu navíte peněženku. Budeme opět utrácet společně se Steam souhrnem. Já vám mnohokrát děkuji za pozornost a pokud se vám tento Steam souhrn líbil, tak určitě nezapomeňte dát palec nahoru, abych viděl, že o tu sérii stále zájem.